Přátelé, sešli jsme se tady proto, že naše partnerská firma a milovaní kolegové mají jubileum, slaví 20 let a rádi bychom jim společně přednesli zdravici a pozdravili je takhle na dálku. Text máte tady, takže 3, 2, 1 teď a společně do toho. 3, 2, 1. Nebylo to špatné, ale ruština není jednoduchý jazyk a proto se soustřeďte dobře na výslovnost a zkusíme si to ještě jednou. 3, 2, 1, teď. Jubilej pozdravляет Saratov s Empárom. Tak, tohle nebylo to, co jsme potřebovali. Kdo to tady vede, pan Tománek? Prosím o sjednání nápravy. Dejte si tady do pořádku, ať do třetice to můžeme říct pěkně. Sjednávám nápravu. Do třetice. 2, 1. Pavel pozdravляет Saratov s jubilejem. Přátelé, co tady vyřváváte? To je sabotáž, nebo co to má znamenat? Kdo to tady vyřvává? Blagov. Kde je Saša Blagov? Předpokládám, že to je za dodávky na Adler. Takže ještě jednou, soustřeďte se do čtvrtice. 2, 1. Pavel jubilejuje Saratov s pozdravom. Přátelé, já nemám slov, co má znamenat, jsem úplně konsternován vaším výkonem. Takže naposled. 2, 1. Pavel lучшие armaturčiky v míře. Přátelé, to je pravda, na to já nemůžu nic říct. Takže ještě jednou. 2, 1, hop. Pavel pozdravляет Saratov s jubilejem. Hurá!